čas. Rodinu. Und auf keinen Fall wird hier in der Zukunft eine, sagen wir, Weinstube oder Café daraus sein. Protože mám to štěstí, že mám dva syny, dva vnuky a mám to komu předat. Ich habe das Glück, einen Sohn und zwei Enkeln zu haben und die werden dann weitermachen. To se rovná sklářská stavovská čest. Und das ist die Glasgewerbe-Ehre. Důležitá věc je tavení toho skla. Die erste Sache ist die jede Familie hat sich wirklich sehr eng spezialisiert. Das ist ein kleiner Vogel, ja. Tu měl otec tu Angaruru. Das ist ein Geschenk. Uměl. Tak. Dole je měch, tam se musí šlapat. Ten luft detaily tím a volověný trubičky. Teď se zeptám zase pana kolegy, jak se řekne měch. Měch. Ne, kupfer. Ne, to ale měď, ale potřebuji měch na šlapání. Blázebák. Já, ok. Jak říkal? Bláze. Blázebák. To si musím pamatovat. Blázebák. Blázebák. Und die Luft geht durch die... Jo. Jasně. Man hat mich gefragt, ob ich so etwas auch in dem Kornig Museum in Amerika zeigen könnte, aber es war unmöglich, weil man es nicht mit dem Flugzeug mitbringen kann. Moc starý na to, abych cestoval, dámeš. Ani na hodu. Ich bin zu alt für so Sachen und Reisen. Ja. A ti to tam dělají sama? Jak starý se ptám? Já? 70 minus 1. To je ještě mladé. Co? To je ještě mladé. Ten zná česky, já to věděl. Jak říkal dobrý den, tak jsem věděl, že zná česky. To, tak mě nauč německy, kurňa. Já v životě nic nezávidím, zdraví přeju, ale závidím, kdo umí řeči. To závidím. Já jsem uměl nejvíc ruštinu, když jsem se hezky ožral. Základní pohyb je zmáčknout, otáhnout, zvíhnout, přitáhnout, zmáčknout, otáhnout, zvíhnout, přitáhnout do blbá. Also so macht man es den ganzen Tag. Es sind vier Bewegungen und man muss sie immer wiederholen. Že to je rafa, že to je i na pravou ruku. Neue Hände. Ist das Hände? Das hier? Und das, so sieht es auch nach 50 Jahren von Benutzung. Also das hat nur... Takže tady jsou formy, půl korálku, jehla to propíchne. Und das heißt Pizzolo. To je taky krásný český slovo. No. A německý? Jo. Já bych ten foťák, jo, nevzal do ruky, protože to mě neříká pane a náhodou by se něco stalo. Máme vykladla dítě, výtka, center, heroven, týden, zájtel, okazovat, že ne, nevštory, to škola, to je to, a výtka, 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 a výt
Zeitung anschauen, da sind die allgemeinen Informationen für das Isergebirge. Wir tun auch die Informationen immer aktualisieren und dann geben wir diese Informationen in diese